to vlastně říct, je dobře, protože já jsem se tady narodil dokonce přímo v Ořechově za války. No tady jsem vyrůstal, tady mám všechny kamarády, dá se říct, tak jsem spokojený. V Ořechově se mně žije příjemně, myslím si, že je to má pěkná rozrůstající se obec. Víceméně nic mě nechybí, ani v obci nic nepřebývá. Myslím, že je to krásná vesnice pro život a budování života. Jsem tady 3 roky a hezky děkuji, že tady jsem a jsem rád, že tady jsem s vámi. V Ořechově u Brna se dnes žije docela dobře. Alespoň z náhodných odpovědí zdejších obyvatel to tak vyplývá. Ale nezůstaneme jen u nich. Se stejnou otázkou překvapíme i mnohé další. Na pomezí Českomoravské vysočiny, jihozápadně od Brna, leží Ořechov. Ve skutečnosti jde o 3 původní obce, vzájemně mezi sebou propojené. Ořechov, Ořechovičky a Tikovice, které byly v roce 1946 spojené v obec jednu. Z názvu lze vyvodit, že se zde už v dávných dobách pěstovaly ořechy. A daří se jim tu dodnes. Ořechovičky se původně psaly, jak lze vyčíst ze staré německy psané listiny z počátku 14. století, jako Miner Orzechav. To jest malý Ořechov. Tikovice se zpočátku jmenovaly Štikovice, z čehož lze vyvozovat, že na jejich katastru bývaly dříve rybníky se štikami. Historie těchto 3 obcí se vzájemně prolíná. Jejich katastry a chalupy se na hranicích dotýkaly. Obyvatelé uzavírali mezi sebou manželství, měli shodné lidové zvyky, písně, tance i kroje. Počátky Ořechova sahají až k roku 1048 v souvislosti se založením kláštera v nedalekém Rajhradě. V zakládací listině se uvádí jako klášterní majetek právě Ořechov. Založení rajhradského kláštera je okamžik, kdy se obce Velký a Malý Ořechov vynořily na úsvitu našich dějin z šeradávných dob jako sídla zdejších předků. Velmi vzácné jsou pro obec 2 dochovalé listiny. Nejstarší je kupní smlouva psaná Švabachem z roku 1771 o prodeji gruntu v Ořechovičkách. Další je propouštěcí listina kaprála Johana Hladůvky z vojny, kdy ho ve 40 letech propouštěli v roce 1841 do civilu. Ořechov se rozkládá na zvlněném návrší 300 metrů nad mořem, svažujícím se na jih směrem k Pálavským vrchům. Přeskočme teď historicky celá staletí a zastavme se v nedávné minulosti obce. Významnou, skličující událostí byl konec 2. světové války. Pohřebiště ruských vojáků je němým svědkem osvobozování obce. Celá tato vojenská operace byla vedena sovětským maršálem Malinovským. Kolem 8 hodiny raní 18. dubna 1945
dopadly na Ořechov první dělostřelecké granáty a obec se stala cílem soustředěné palby. Ve vzduchu se sváděly letecké souboje. Hořely domy a stodoly. 24. dubna bylo po všem. Německá armáda ustoupila a před jedním sklepením v Ořechovičkách se objevili první dva rudoarmějci. Pamětníci vzpomínají. Pak každý den bylo několik náletů. Denně. Napřed přiletí letadla průzkumná, to tak jsem se nebál vůbec, když oni nedělali kravál, jenom lítali a prostě zjišťovali, kde můžou být uskovaný tanky německý. Pak se vrátilo, to bylo jasné, že za chvíli přiletí ty těžké šturmovky, ty pancéřované, to už byl randál jako hrom, to už jsem se takhle držel ve sklepě pilíře, toho jsem se bál. A teď bombardovali, ale ne těžké bomby, ale takový, ty jsme potom taky některý nevybuchlý našli, 5-kilový zápalný bomby. A katuše k nám vlítly. Mamka říkala, já bych měla jít podojít krávy. My máme ale klenuté ten chlív takové, takže to neprohořelo. Jo? Mm-hmm. A ty krávy netanáno tak bučely, ale otec říkal, ještě počkáme, teď to tam kňučí, nebo něco, tak tiu, ono to takhle, no najednou zink, ty dveře od sklepa se odlitly a v tom otec chcel vytáhnout vůz, jako on měl jeden na dvoře a jeden měl v kůlně. No ale nemohl. To už hořelo to všechno, krávy bučely a všechno vážené. No, tak to bylo. Na té ulici Lorencovi byli vypáleni a naproti Janíčkovi taky až to samozřejmě, jak to bylo vypáleno, tak to nikdo nehasil, takže to prakticky zhořelo až do základu, každý ten dům. Takže těch domů tady bylo hodně takto zničených. Mladíčku to tam měli. Bareš povídá, no, ty, alebo měli bychom tu mladíčku vytáhnout. Stála 24 tisíc, tak vytáhnem ven. Jen ju vytáhli, no naletli letadla, čověče. Alba, mladíčka prdeli a stodola se zůstala a 24 tisíc prdeli. Liškovi bydleli v poslední chalupě pan Liška a Zdenek. Liška byl se mnou starý, to byl nejstarší jejich syn, tak ten byl se mnou starší, šli za nama. No a teď najednou prostě velká rána, dopadl ten dělostřelecký granát a dopadl tak, že toho Zdenka zabil. Když jsme se vrátili, tak se rozneslo nebo prostě rozkřiklo u černohorských pečou chleba a rohlíky. Tak mě naši poslali, abych tam prostě zašla, že to dávají lidem jenom prostě, tak abych tam šla. Tu cestu hrůzy si nedovedete představit. Já se omlouvám, ale... Šla jsem tady prostě pod vojenskýma bytovkama. Šla jsem, překračovala mrtvé vojáky, mrtvá zvířata. Byl konec, když jsme neměli kam jít. Nejenom my, to bylo možná lidi, kteří nevěděli, co budou dělat. My jsme vyšli ven, to, co jsme měli na sobě, jsme měli. Ve sklepě nám to ještě ta matka vzala jednu duchnu a podhladník. To bylo všechno, co jsme měli. To bylo veškeré náš majetek. Já když jsem se pak šel podívat na to zhořenisko k nám, tak jsem vyhrabal pod kamnama vedle kamen kachlových. Tak tam byly nějaké vidličky a jak to spadlo dolů, tak se to převrátilo a zasypalo. Takže
Akorát to jsem odsud vyhrabal. Zde samozřejmě bylo poškozeno 234 domů, takže bylo neobyvatelných. Jinak samozřejmě to byly hmotné škody, ale ty životy, které zde padly, tak ty už nikdo nevrátil, poněvadž zde padlo 23 občanů z Ořechova, Ořechoviček a Tichovic. A byly zde tak těžké boje, že tady bylo úplně zničeno 23 tanků. Já říkám 23, to číslo se opakuje. 23 tanků, 23 životů.